Vážení fanoušci, my vás srdečně vítáme po této dlouhé odmlce u další Tip Sport Extraligy predikce. Zdravíme tady všechny hokejoví nadšence a fanoušky. A Kubo, my tam máme dneska finále na našem pořadníku mezi Třincem a Dynamem a Třinec krásně postoupil do finále. Popiš nám, Kubo, aspoň, jak se tam dokopal. Milé, rád vám to popíšu, protože hokejistům Třince se podařilo jako prvnímu týmu v historii playoff české Tip Sport Extraligy otočit sérii za stavu 0-3 na zápasy a v rozhodujícím sedmém duelu na ledě Sparty zvítězili 3-2 v prodloužení a Pražanům chybělo 55 sekund od vstupu do finále, ale postupové oslavy překazil slovenský ostrostřelec Marko Daňo a v nastavení pak třineckou radost ve 122. minutě zřídil 24-letý slovenský útočník Miloš Roman, který rozhodl zápas a poslal Třinec do finále. A tento zápas se tak stal druhým nejdelším utkáním vlastně v celé extraligové historii. A bylo to fakt, kluky, krásná série, na kterou se díváme a gratulujeme Třinci k tomu krásnému postupu. A samozřejmě nesmíme zapomenout na gól Daniela Voženilka, ke kterému snad něco řekneš ty, Luky. Kubo, Třinec má hrozně gólů na poslední chvíli, jak v sedmém zápase, nebo v šestém, kde vlastně Daniel Voženilek nahodil puk na pražského golmana Kováře, ten mu propad bližší tyčkou a gól padnul 0,2 setin před koncem tohoto utkání. Přesně tak, šestého vlastně zápasu a vyrovnala, Luky, bylo to vyrovnaný skóre na 1-1 a Třinec nakonec z 0-3 vyhrál 4-3, Luky, krásný, famózní postup a my v dnešním utkání jsme si pro vás připravili náš poslední zápas naší predikce české Tip Sport Extraligy mezi Třineckými oceláři a HC Dynamo Pardubice. Já jsem teda od Lukina dostal zakázáno hrát za Dynamo, takže hraju tedy za Třinec dneska a Lukin tedy za Dynamo. Kubo, doufám, že dneska ti nedopřeju tu výhru, protože Třinec už 4x vlastně vyhrál finále Tip Sport Extraligy, tak po pátý mu to musím zatrhnout. Kubo, Třinec vyhrál proti Spartě, tak ukaž tvoji vítěznou sérii. Já jsem si teda připravil to nejlepší, co jsem mohl zvolit, protože vím, čemu dneska čelím v podobě pardubických hokejistů, takže na hlavním centru 29-letý slovenský útočník Marko Daňo, podporovan Martinem Růžičkou, David Čenčala, Voženilek, Petr Vrana, Harry Horčák, Andrej Nestrašil, Miloš Roman, Adam Hluka, Dravecký, William Čacho a například také Libor Hudáček. Co Pardubice a jejich útočná řada? Proti tvému týmu, Kubo, bude čelit první úderníčka trojka Hika Sedlák a bývalý třinecký hráč Richard Pánik, nadále druhá Lajna Kousal, Zohorna Radil, třetí Paulovič Musilkaut a čtvrtá Tomáš Vondráček, Patrik Poulíček a Honza Mandát. Takže ta čtvrtá formace, tvoje nejelitnější, Luky, která se zatím podobě nejvíce prosazuje v Dynamu. Každopádně, co se týče obranných řad, tak v mém případě další slovenský hokejista Martin Marinčin, Richard Nedomlel, Adam Smith, Jakub Jeřábek, Adam Polášek a také Tomáš Kundrátek. U něj je to, Kubo, neměné, jako za poslední pardubický zápas, který jsme odehráli. Musil Čerešňák, Košťálek Dvořák a třetí Hájek Vála. Libor Hájek a Ondřej Vála a teď to, na co se fanouci těší nejvíc, kdo to dneska odchytá, bude samotnou legendou mezi třemi tyčemi a v mém případě to nebude nikdo jiný než 33-letý brankář Ondřej Kacetl, fantastický gólman, který Třinci ty výhry zajistil, Luky, a svou kariéru odstartoval ve znojemských Orlech v hokejovém týmu a nadále chytal také například za Dynamo Pardubice, takže pardubické hokejisty velmi dobře zná a proti němu dneska nastoupí kdo jiný než Roman Vil, který drží krásnou bilanci za posledních 8 sezon a má vlastně úspěšnost zásahů vždy nad 99,74%. Takže souboj epických golmanů Roman Vil, Ondřej Kacitl, kdo dneska, Luky, nezavře bránu a vychytá samotné finále. To se dozvíme v dnešním zápase, ale aby jsme nemluvili jenom o Třinci, tak nám, Luky, ještě prosím tě popiš něco o Pardubicích, protože ty teď měli docela dlouhou stopku, když čekali, kdo nakonec postoupí do toho samotného finále. Přesně tak, Kuba, aspoň si odpočali, protože Dynamo drží zatím výbornou bilanci v playoff a vyhrálo z posledních 9 zápasů 8 zápasů. Prohrálo tudíž jenom jeden, a to proti Hradci, 1-2 po samostatných nájezdech. A doufám si říct, že hlavním hrdinou pardubických golmanů je Roman Vil, který v této playoff sérii má krásnou úspěšnost zákroků, a to přes 92,5%, a vychytal tam dvě čistý konta. A jak Kuba už tady načal, tak nejefektivnější lajna Dynama je ta čtvrtá, ve které hraje Mandát, Vondráček, Poulíček a za playoff nazbírali krásných 16 bodů. Krásná bilance, krásné výkony tvých hokejistů. Samozřejmě, Lukine, se těšíme na dnešní zápas mezi HC Oceláři Třinec a HC Dynamo Pardubice. Dynamo hraje doma na své pardubické aréně, Luky. Kterou tady vidíme, Enteria Arena, fanoušci oblečené do pardubické bílo-červené barvy.
za Kacetlem už je jižní tribuna, takže kde pardubičtí hráči nebo fanoušci řvou, tam budou padat. A navazování úvodní Marko Daňo proti Lukáši Sedlákovi a Marko Daňo byl úspěšnější a teď u kotouče Martin Barinčin, jeho střela a první zákrok Romana Vila, to není možný, jak Roman Vil odstartoval dnešní zápas Luky po tady tomu fantastickém úniku Martina Marinčina, ale u kotouč drží na hokejkách hokejisté Střince, teď to je Čenčal Lukáš Sedlák a teď Luky velice tvrdý hit hned na úvod tohoto zápasu. Ale sudí to zatím nepřerušili. U kotouče Martin Marinčin a opět Třinc. A teď Marko Daňo Luky dostal kolenem, ale drží kotouč pořád ve svém držení. Opět Daňo si obkružuje branku. Roman Vil Luky chytá a má kotouč přikryt. Po Luky 4 minutkách necelých se hra konečně přeruší a nám teď režie nabídne hit na Davida Čenčalu, bývalého tedy pardubického hráče, který teď obdržel velice tvrdý hit od právě si myslím Libora Hájka, který ti tam naskočil z tvojí třetí formace a bohužel ti stačili 3 minutky a 58 vteřin na to, aby si vyřídil druhého levého útočníka z třineckých ocelářů. Každopádně Luky střely 5-0 ve prospěch Třince. Tady Marinčinova střela zlomil hokejku a kotouč pořád, ale Třinec drží Luky v útočném pásmu. Teď Miloš Roman. U kotouče opět tady Helůka jeho střela a tady skvělý blok od Adama Musila, tady Marinči nedobel, střílí a teď se tady bloky. Pardubičtí hráči teď Luky podporují Romana Vila, co jim síly stačí, to je neuvěřitelný tlak třineckých hokejistů. Já to nevyhodím. Ne. Ale Luky, Třinec už taky nemá energii, protože tam má strašně dlouho vlastně formace, ale Roman Vil, podívejte se, jak chytá tady, to je neuvěřitelný, Luky, s čím teď vlastně vlítli třinečtí hokejisté do tohoto zápasu, Roman Vil chytá. Kubo, to není možný, tam vlastně, já jsem se nedostal ani za modrou čáru, druhá lajna neexistuje, první úplně unavená, Robert Kousal, tady dva hity po sobě a výborný vlastně útočník, který se takhle vrhá do střel a vydrží to jenom nějaký pohmožděný žebra zřejmě. Robert Kousal, Luky, viděli jsme Čenčala z Třince, odjel do kabin Luky, ale tady tvůj Kousal to zvládnul a bude nadále podporovat své parťáky. Tady Harry Horčákova střela, Roman Vil vyrazil tady tu pumelici od modré střály čáry Luky u kotouče Vrána. Opět nahrávka na modrou na Smise, teď Třinec drží neuvěřitelný tlak v útočné pásmu, tady je Řábek, jeho backhandový pokus, ale Roman Vil zhatil tady tu třineckou šanci na otevření skóre tohoto utkání u kotouče Jeřábek a opět se Třinec může hnát do úniku, Jeřábku v pokus, Roman Vil chytá a okamžitě Luky, ty bys asi měl nějaký změny na soupisce, u kotouče Musil, ale Luky tady hit od Petra Vrány ze zadu. Ale Luky, dím se, že sudí to zatím tady nepískají. Nechávají velmi volný metr, což se mi zatím nelíbí. U kotouče každopádně Adam Polášek, Petr Vrána v šanci, tady ještě hraná Voženilka a Roman Vil krásným zákrokem lapačkou zhatil tady ten třinecký Luky nepokus. U kotouče Voženilek a bohužel už se ocitl v postavení mimo hru. Teď Kubou vidíme asi ten tvrdý hit na Adama Poláška, tvrdáka vlastně, který odehrával ještě před touhle minulou sezónou zápasy ve Spartě. A doufám, že nebude do kabin, protože tohle ti nechci dělat. Luky, tohle se stalo to mrzí. Fakt mě to mrzí, to není můj cíl. Ale vidíme, že já ty hity taky dávám, ale pardubičtí hráči to zvládli, ale musíme tady, Luky, co musíme vyzdvihnout. Je to, jak si tam tvoji hokejisté obětavě lehají do těch střel i za cenu zranění vlastně, aby ten kotouč neskončil za brankou Romana Vila. Každopádně Luky, kotouč opět v držení hokejistů Střince, tady Dravecký nahrávka, která končila bohužel pro mě u Jana Mandáta, který hledá Poulíčka. A tady už Ondřej Kacetl si zatím nechmátl na kotouč, teď Pardubice mají možná první největší šanci, hra se trošku už asi uklidnila. Teď to je Dravecký, proti němu v obraně zůstal právě Musil, tady střel Draveckého, Roman Vil chytá, famózní zákrok hokejkou a Pardubice opět můžou založit nějaký protiútok, tady Mandát, Musilova střela. A kace to Luky a je tu první faul tohoto utkání. A je to na tvé straně, pokud se nepletu. Za podražení, Libor Hudáček, tam jsem si vlastně chtěl lehnout do té tvé střely, kterou si tam na mě vyslal, ale bohužel jsem si lehnul dřív a Libor Hudáček podrazil tvého útočníka. Já jsem to naschvál takhle udělal, že jsem naznačil nejdřív střelu, chvilku jsem si počkal, protože vím, že ty taky rád skáčeš do těch střel. A vyplatilo se mi to na bolí Zohor, na velmi unavený, doufám, že obyhraje. Střelecku jedný střel Luky, ne? To se zbláznil, ty jo. To je... Každopád...
Každopádně tady to je to, co Dynamo bude potřebovat, protože Ondřej Kacetl si vlastně teď asi po třetí, po druhých matl na kotouč. A Pardubice teď hrají tady přesilovku, mají náskok jednoho hokejisty na ledě. Takže... A já nevím, koho tam mám teďka dát, když se podíváme nové formace, protože jsou všichni úplně vyhýmaní. Luky vyhrál na vazování 4:1 ve prospěch Třince, takže i na ty vhazování se daří. Teď Lukin hned po vyhraném buli pálil na Ondřeje Kacetla z pravé se Zohornou, takže naskočila tedy obraná řada složená. No, krásný zásah Romana Vila, ten to asi ani nečekal, možná vyrážičku nebo hokejkou přizvihnul puk a dal vlastně suvenýr pardubickým fanouškům. Ale že Lukine, ten skončil hodně vysoko, tady ten skákavý kotouč, takže hra se vrátí před Romana Vila, tady Nedomlenova střela, ale skvělý opět Roman Vil, skóre pořád 0-0, tady bohužel nahrávka nepřesná. A kotouč drží teď na své hokejce Růžička, tady Nedomlenův pokus, musil tady Luky Dravecký a nikdo tady bohužel se toho kotouče asi nezmocní. Opět musel, přenechává Páníkovi a tady z toho můžou Pardubice těžit, tady Páník Luky a Jan Mandát byl podražen, ještě Luky teda chytu konec první třetiny a po prvních 20 minutách. Luky, možná náš nejpekelnější zápas na samotný závěr naší série, protože pokud se nepletu, tak já budu být tak 20 střel. To nejmíň, protože Roman byl 20 zákroků. To je, Kubo, hele, podíváme se na to, 15-3, to je nehorázný, co tam vlastně Roman Vil zastavil a hlavně možná 5-6 blokací, kde vlastně hráči si lehali, Kubo, jak si říkal. Ano, obětavě. A teď do druhé třetiny půjdu vlastně za stavu 5-3, možná přesilovka už to když bude. Když sudí pískli ten foul, což jsem viděl, že přerušil hru. Každopádně Lukine, tady to je demolice, 4,5 minuty doba v útoku ve prospěch Třince, 15-3. Vlastně mám tam ten jeden faul od Libora Hudáčka. Každopádně nám začíná druhá třetina našeho utkání mezi Dynamem Pardubice a HC Ocelaři Třinec v finále. A fanoušci Lukine, ty musí prožívat krásnou atmosféru v pardubické aréně. Každopádně Dravecký prohrál toto vazování a už naskočil Libor Hájek, ale ten ztratil kotouč. U kotouče opět tedy Dravecký. A máš pravdu, hraješ teda 5-3. 5-4. Ano. Už. U kotouče hýká tady Zohorná a tady Martin Kaut může střílet a Ondřej Kacetl, tady by měli sudí písknout naražení na golmana, si myslím. Ano, Kubo, ale já jsem byl za Martina Kauta, jsem hrál, ale nějaký hráč tam ještě přilít a srazil Kacetla a zaplať pámu, že se mu nic nestalo. Vazování tedy Dravecký proti Zohornovi a třineční hokejisté byli úspěšnější, tady Libor Hudáček a naskočila už jeho posila Dravecký, teď odzbrojen hýkou. Hyka proti němu teď v obraně Třince Nedomlel. Hyka si obkružoval, ale ztratil kotouč, byl odzbrojen a Dravecký už má dlouhé střídání. Tady je Adam Smith, jeho střela Smithův pokus, ale Roman Vil hokejku vyšťouchnul tady tu střelu a připsal si další zákrok. A teď Martin Kauce žene do samostatného úniku, ale Ondřej Kacetl i na druhé straně zdecimoval pardubický protiútok od Martina Kauta, hokejisty, který si zahrali v NHL, Lukine. Přesně tak, chtěl jsem tam ještě dát klesovou přihrávku na druhou stranu, ale hráč už nestíhal dojet, tak jsem zvolil jen takový lehký nahození na Martina Kauta a bohužel to neprošlo. A Třinec opět vyhrál tady to vazování, kotouče Růžička, tady Paulovič a znovu Lukin mi vyřídil dalšího třineckého útočníka, Paulovič se žere do útoku proti němu Marko Daňo. Daňo odzbrojil svého protihráče, ale pořád bojuje vozy s kotouče v obraném pásmu, tady Dvořáková střela, Kacetl chytá a bude se vhazovat po pravici. Ondřej Kacetla a tady Martin Růžička, skoro 40-letý hokejista Třinských Ocelářů, Luky, bohužel se zase vyřídil a odjíždí bohužel se zraním do kabin. Kubo, já jsem tam do něj nešel žádným tvrdým hitem, já jsem se fakt jako, sami jsme to mohli vidět, postavil jsem se jenom před jeho průjezd a stál jsem tam a čekal jsem na něj. Tak fanouci, tady vidíte, jak Luko dva tvrdou hru bohužel v dnešním utkání. Každopádně teď to je Marko Daňo. U kotouče Voženílek, Voženílková střela Roman Vil. No, tady to měl hodně těsný. Střela mu proklouzla z výstroje mezi betony, ale naštěstí dý včas stačil lapit do své lapačky a bude se opět vhazovat v tom obraném pásmu. Ještě, že se Pokubo neodrazil, protože ty jsi tam měl po své pravici ještě jednou útočícího hráče a to by bylo velmi nemilé. Naskočil teda Roman a Zohorna na vhazování, tady Marinčinová střela, bohužel sražena. To pěkně to prolítlo. Teď nestrašil gól a Třinec otevírá úvodní skóre dnešního zápasu po krásné střele Luky od Andreje Nestrašila, asistence na tady top gólu Adam Heluka a Martin Marinčin. Takže tady Slováci v Třinci excelují v dnešním zápase a tady vidíme, že konečně, Luky, za cenu těch tvrdých hitů, které rozdáváš, si Třinec aspoň trošku spravil náladu a vede 1-0. Ale Kubo, já se tady nezlobím na pardubické hráče, je to zasloužený gol po těch 20 střelách, co si vyslal během třetiny a půl, ani ne,
a budu se snažit na tohle zapomenout, na tenhle gól a nějak rychle odpovědět. Ukotouči tady Dvořák a takového právě zatím střelec posledního gólu Andrej Nestrašil, tady Košťálek, a je tu faul i ze strany Třince, ale sudí to nepísknuli, ale leží tady na ledě Tomáš Dvořák, pardubický Tvrďák kluky, který dostal hit od Miloše Romana, hokejisty, který kluky ne. No, jde do kabin, bohužel obránce první liney, pokud se nepletu, hned do kabin, takže tam bude nějaký záskok a zohodna na buli. Tak naskočil tady Miloš Roman, který poslal Třinec do finále právě z vyhraného utkání proti Spartě. Teď je tu ukotouče ruky a tady tou střelou nezaskočil Romanovila. Andrej Nestrašil teď stáhne hru do obraného pásma, umožní prostřídání třineckých formací, protože po ztrátě Martina Ružičky je vidět, že ten Třinec v tom útoku není tak orientován, jako do tohoto utkání vlítnul. Každopádně podívejte se na Nestrašila, jakou nabral rychlost, ale bohužel ruky postavení mimo hru. Tady tou rychlostí překvapil, asi však je Nestrašil. A hokejisté Střince se nestačili vrátit a bohužel se tady vhazuje pouze ve středním pásmu. Daňo úspěšnější tady Voženilek, opět Adam Smith, Voženilek. A teď je tu Richard Páník, odzbrojen. Adam Smith může jít znovu do útoku, tady je nahrávka. A Roman Will nezachytil tady tu střelu od Daniela Voženilka. Luky, nejaké je čas na časomíře? Je tam setina dokonce? Není, bohužel, Kovo. V čase 10.43 Daniel Voženilka, Adam Smith. Zvyšují na 2-0, krásná akce, Kubo, bohužel je to vidět, že já mám jakoby silnější útok, co se týče hodnocení, ale ta tvoje rychlost střinecích hráčů je neuvěřitelná. Luky, pojďme se na to podívat, tady tu střelu, to snad nebylo ani mezi betony, Roman Will se tam roztáhnul tygřím skokem, ale Daniel Voženílek 9 minut a 13 vteřin před koncem druhé třetiny posílá Třinec do dvoubrankového vedení. Ukotoučil Richard Páník, ale i ten prokázal, že má velice tvrdou střelu, teď tu je Adam Smith. Projel si přes Musila, pořád Smith si stahuje, ale tady Lukin Roman byl dostal do masky a Voženilek znovu číhal na tom levém kruhu, aby prostřelil Romana Villa. Ale Roman byl proti a ty budeš muset vymyslet nějaký recept, jak na tu třineckou hru dneska zareagovat. Rád bych komu nějak zareagoval, kdybych věděl jak. Přece jenom Třinec už má 4-3 hokejisty v kabinách, takže takovou výhodu máš. Ukotouče Marinčin, teď trefil tvého obránce Hájka Luky do kolene, tak uvidíme, jestli to nebude něco vážnějšího. Každopádně u kotouče Páni, který nahrává Musilovi, Čacho naskočila Třinci, tedy čtvrtá obraná řada, a Pardubice teď prostřídávají formace a zkusí něco vymyslet ještě ve zbytku těch 5 minut, které zbývají ve druhé třetině. Tady Vondráček, tady nahrává krásně Poulíčkovi, Lukine. Ty spali urval páčku, ale bohužel to není gól, u kotouče teď Ondřej Vála. A takovat hudáčkem, tady Válová střela, a Kace to chytá, má kotouč v bezpečí pod svou lapačkou o 3 minuty a 6 vteřin. Ondřej Kace to zlikvidoval, tady ten nebezpečný pardubický útok, kdy Luky malem urval páčku tou střelou, jak rychle chtěl zasunout kotouč za Ondřeje Kacetla. Každopádně Luky, skóre je pořád tady jenom 2-0 prospěch Třince. Tady každopádně opět Musil a teď Martin Kautněl odkrytou branku, ale bohužel pro Pardubice nedokázal zasunout kotouč za Ondřeje Kacetla. Takže Válo opět v držení kotouče a Pardubice znovu přes střední pásmo se dostávají do úniku. Teď Martin Kaut dostal nebezpečný hit Luky, možná za cenu 2 minutek, protože nebyl v držení kotouče. Adamovi Musil vlastně přeskočil puk, Kubo, do prázdné brány. Ještě 10 sekund do konce, Pardubice drží útočné pásmo a není to. Gól, vlastní gól, Kubo, Martin Kaut. Martin Kaut se připsal do listinu střelců. Luky, jaká je časomíra? 3 vteřiny před koncem, Martin Kaut. Adam Musil asistence, 5 vteřin do konce Luky, tak co dodat? Nebyl to vlastní gól, možná nahození, ano, nahození do tvého hráče. Jsi poslal vlastně kotouč do mého obránce, pokud se nepletu, tak tam byl právě Adam Polášek Luky a podívejme se na tady tu bohužel nešťastný smolný doraz, kdyby si Marinčin netrefil. Ano, Martin Marinčin, takže ale asistent na mém prvním gólu, ještě odsunul branku. Ten za to nemůže, ale i takovéhle góly, Kubo, padají a bohužel, no bohužel, za pak mámuchy platí. A Pardubice teď mají psychickou pohodu do zbytku tohoto utkání, protože 5 vteřin před koncem Luky dali na 2-1 a tady ta střela od Richarda Nedomlela už jenom zacinkala na betonu Romana Villa a po 40 herních minutách je skóre našeho finále, naší predikce mezi Dynamem Pardubice a HC Oceláři Třinec 2-1. A já jsem, Kubo, rád, že jsem vlastně vstřelil ten gól do kabin, protože zase nějaký odlehčení, jdete do poslední 20 minutovky, možná do poslední 20 minutovky, jenom s rozdílem jednoho gólu, a to je lepší než s rozdílem dvou. A když se podíváme na statistiky, tak střely 22-11, buly 12-7,
doba v útoku ani nemluvím, prostě seš lepším hráčem dneska a uvidíme, jak to dopadne. Já bych jenom podokl Lukin rychle, že osobní souboje fanů chci vidět, jak Lukin hraje dobře. Tři osobní souboje, tři hráči moji v kabinách. Bohužel, ale nezavíně. Tak pojďme do třetí třetiny. Jdeme do třetí třetiny, 20 posledních herních minutek rozhodne tento zápas, pokud to Luky nepošle do nějakého prodloužení, po případě nájezdu Luky. Takže Marko Daňo a Lukáš Sedlák, který na poslední, jedno z posledních hazování dnešního utkání, u kotouče Martin Marinčin, ten si projíždí do útočného pásma, Marinčinovi utekl kotouč, ale zmocnil se ho, protože Hika se ho také ho nezastavil, Voženílek. Teď to je Richard Pánik, slovenská posila Luky, která teď spolupracuje právě s Musilem. Tady Richard Pánik a otevří Luky, to je neuvěřitelný. Richard Pánik vyrovnává dnešní zápas. Pokud se nepletu, tak zrovna v ten čas tam byl ještě nějaký faul, tudíž faul padá, protože Richard Pánik s asistencí Davidem Musilem krásně vymetli Kacetlovi. To byl někam do horní části. Ano, levej růže Kacetlovi branky a vidíme tady Lukine, tady si to vyřešil krásně. David Musil, ta nahrávka, tam měla oči a ta střela Richarda Páníka překvapila jak Ondřeje Kacetla, tak všechny fanoušky v hledišti. A tento gol Richarda Páníka je pro něj asi tím nejlepším, protože ho vstřelil proti svému bývalému týmu. Přesně tak. Takže skóre je tedy 2-2 u kotouče Marinčin, tady Voženílek a Marko Daňo to bere na sebe, ale Roman Vila, jeho lapačka byla proti, ale i teď následně Roman Vil, to není možný, Lukine, co Roman byl předvádí, tady nejdobladová střela. Rychle pryč. Teď Pardubice dezorientování po ztrátě kotouče, ale parádní zákroky od Romana Vila, u kotouče Voženílek. Teď hledá ve středním pásmu Nedomlela. Nedomlel si projíždí do pásma, tady střela forehandová, Roman Vil chytá Luky, teď byl ještě naražen. U kotouče pardubický kapitán Lukáš Sedlák, Hika může jít do úniku. Kotouč má v bezpečí Martin Marinči na svého kejce, ten si přebrustil pardubickou obranu, ale... Výborně ještě Sedlák, který tam byl v kleče, zastavil tvého útočícího hráče. To jsem chtěl přesně říct, Luky, Marinči ještě se dostává do úniku teď. Demoliční derby, ale Kotouč vyhráli Pardubice, kousal na puku, posílá puk vlastně na Košťálka, obránce, ten rozvídal akci nadále na Hiku, ale ten je úplně bez energie. A tak byl taky bez energie Slisova nahražení a teď je tu Andrej Nestrašil. Nahrávka na Jeřábka, hra se teď drží v obraném pásmu třenských ocelářů. Tady je Adam Heluka, nahrávka ještě na modrou. Miloš Roman nevystřelí Luky, bohužel. Skvělou práci tam předvedl právě Košťálek u kotouče Hájek. A tady Luky. Kacetl. Já už si druhý vlastně jak nechci dát, Luky, ne? Každopádně tady to bude za cenu zakázaného uvolnění. A je to vidět, že ten tým dává do obrany, do útoku všechno a vědí, že už nemůže udělat nějakou žádnou chybu, protože ten gol by mohl být rozhodující. Tady Libor Hájek zřejmě střela pukem do kotníku, jestli se nepletu. To se asi rozdíme, Luky, ale Libor Hájek teda podjíždí do kabiny. Vlastně nejnovější, skoro nejnovější obránce pardubického týmu, který vlastně přišel z Philadelphia, pokud se nepletu. William Čacho proti Zohornovi naskočili na hazování v obraném pásmu třineckých ocelářů a tady Třinec mohl jít do přečíslení, bohužel tam bylo podražení a mě mrzí, že ty sudí nepískají ty fauly na mě. Tady vlastně Lukáš Sedlák, pokud se nepletu, byl slisován v obraném pásmu, já jsem se snažil s Koupselem proniknout, ale bohužel jen do offsideu. 26-12 střely v dnešním zápase prospěch třineckých ocelářů, tady je už jenom Jakub Jeřábek, ten si projíždí do pásma Jeřábek, tady je William Čachu, jeho backendový pokus, tyčka pitomá, teď zachránila Romana Vila. A hraje teď Luky zase faul. To mi prosím vás řekněte, jestli to je nedovolený brání golmana, tak jako nevím za co, protože já jsem narazil do tyčky, ne do Vila. Dvě minuty zadržení, Kubo. Zřejmě nějaký souboj vedle brány za brankou. Ano, tady držení na mantrinu, Zohorna si to krásně pokryl. A tenhle ten faul mi jde vlastně do karet, protože 6,5 minutky, Kubo. Dravecký tedy navhazování a ty oslabení, já nevím, no, mě ty sudí nepískli jediný faul. Každopádně teď Dravecký si projel přes Radila a pořád drží kotouč na svého kejce, pořád Dravecký a Třinec drží útočné pásmo a teď udělali chybičku, tady Dravecký může pálit, ale Martin Kaut, střelec Lukine prvního dnešního gólu, teď míří do nájezdu. A tohle to by mělo být samostatný střílení, Kubo, pokud se nepletu. A je tu nájezd Luky. Jsem mimo úplně, já nájezdy neumím. Martin Kaut, no Luky, já jestli to dáš, tak budu naštvaný, ale jestli to nedáš, tak jsem udělal to nejlepší, Martě, co jsem udělat mohl. Martin Kaut proti Ondřeji Kacetlovi, samostatný nájezd. Kaut proti Kacetlovi, ale Ondřej Kacetl výborně vychytal.
Tady ten nebezpečný Lukines samostatný nájezd, krásný blafán, zkusil ho rozpohybovat, ale Ondřej Kaceta zůstal v pohodě, zůstal v pozoru a krásně vychytal tady ten tvůj nájezd. Takže teď je to Dravecký. Neprojel si přes Čerešňáka tady Poulíček, Martin Kaut opět v držení kotouče. Gól! Martin Kaut, bo ten, tyhle ty góly umí vlastně bývalý hráč NHL, ten má takovou ránu golfákem, že musíme zavolat technickou službu na opravu sítky. Kluky, Martin Kaut nedal nájezd, minuta na to a dává gól. Ale Kubo, krásná rána spod modrý, něco jako Radko Gudas tenkrát. A proti Itálii na mistrovství světa, každopádně. Krása. Tady asi si myslím, že Ondřej Kaceta nečekal, že vystřelíš takové silné vzdálenosti. A Luky, já si teda zažádám o timeout, protože já si nedivím. Já teď potřebuju trošku uklidnit tu hru. A naskočí mi teda na led první... Ne, naskočí druhá. Andrej Nestrašil, podporován Markem Daněm, tedy v útoku třineckých ocelářů. A Třinec nebyl úspěšný na tady to buli, tu Košťálek, 4,5 minutky do konce. Tady Martin Kaut a ten to opět bere na sebe a Ondřej Kacetl. Vyrazil krásnou střelu ještě za síť a za plexisklo. On prošel i ochranou sítí a vhazovat se tedy bude po levé ruce golmana Ondřeje Kacetla. Na vhazování naskočil tedy Kanaďan Adam Heluka. Proti tvému Lukine Zohornovi, koho tam máš? Adama Musila u kotouče. Daňo, tady Voženílek, projíždí si přes Košťálka, pořád Voženílek, ale tady se měl bohužel zablokovanou hokejku. A Kubo, já tam nasadím úderníckou čtvrtou formaci, nejlepší, a pojďme kluci. U kotouče tedy kapitán Sedlák a teď Poulíček se opět žene do samostatného úniku, Kacetl hokejkou vyrazil a Třinci začínají poslední vteřiny Luky dnešního zápasu. U kotouče Ondřej Vála, jeho střela, Kacetl vyrazil, teď to je Vondráček, Luky, Vála nevystřelí. Sedlák doplňuje Kubo z první formace a bohužel Kubo přesilovka opět, můj prospěch, 2 minutky za podražení, neviděl jsem ten zákrok. Tomáš Kundátek. Kluky, mě mrzí strašně, že ty sudí prostě nepískají ty fauly na mě. Já mám 4 hráče v kabinách prostě a jako jasně, tady to... To je viditelný, no. Tady ten faul byl, ale tam to držení Williama Čacha, jak pískli. Ano. Jako tam ho tam 2 vteřiny ho drží na hrazení, jsou tam surovější, krutší hity a bohužel ty sudí mi tam prostě ten faul nepískli. Každopádně tady je Martin Marinčin, Dravecký. Hrává ještě Hudáčkovi, Dravecký odzbrojen. Budeš odvolávat. No, až se zmocním kotouče Lukine, tak pojď Dravecký, ne, bohužel Luky, u kotouče Hika. Tady ještě Lukine, Martin Kaut, ten má znovu další únik a není to gol. Výborně to mi stalo. Marinčin, tady Dravecký, už nemá energii, Dravecký ještě pálí Dravecký, ale Romanovi Lukine, krásný zákrok a tady už odtikává poslední vteřina Lukine. Jsem se lehl, že to ještě dáš, ale to bylo Pardubice, dokonalý výborný obrat, se mi zdá za 2-0, stav na 3-2. Nemám na co si stěžovat. Výborný držák Roman Vil, nadále čtvrtá formace, taky předváděla výbornou práci, ale nejlepším hráčem dle mě Martin Kaut. Nám tedy končí tady tím videem, tady tím zápasem, finálem, naše poslední extraligová predikce v letošní sezóně České Tipsport extraligy, ve které si to v epickém finále rozdali hokejisté HC Oceláři Třinec a HC Dynamo Pardubice. Skóre skončilo 3-2. Střely Lukine, vyrovnal jsi tu třetí třetinu, s čím jsem do tebe vlítnul velice tvrdě, tak tě podržel Roman Vil, na druhé straně Lukine Ondřej Kacetl, který si připsal 17 zákroků a je zaslouženě druhou hvězdu dnešního zápasu. A uvidíme, jestli tady ten zápas bude probíhat takhle i v realitě, každopádně, jestli ano, já bych se tomu nedivil po tom, co jsme viděli mezi Spartou a Třincem. Přesně tak, jenom chci podotknout, jestli jste fanoušci hokeje Nestraně nebo Třince Pardubic, tak vlastně finálový dvouduel první v pardubické Interia aréně se koná 16. a pak 17. dubna ve večerních hodinách. Takže určitě se můžete koukat. Můžete se koukat a ještě teda samozřejmě nesmím zapomenout, že teď ve středu, pokud se nepletu Luky, startuje utkání o baráž České Tipsport extraligy mezi Kladnem a Vsetínem. Vsetín odehraje zápasy z důvodu, že nemají stadion, který nesplňuje požadavky, tak budou hrát v Brně na stadionu. A vy nám napište, jestli byste si přáli, abyste chtěli vidět Kladno i nadále v extralize v čele s Jaromírem Jágrem, anebo jestli tam chcete vidět Vsetín. To by byla, Kubo, příjemná změna možná. A pak nám samozřejmě napište, jestli se dnešní náš poslední extraligový zápas líbil, zanechte palec nahoru, zanechte komentář a my se na vás těšíme u našich dalších videí a děkujeme vám, že máme takhle krásnou komunitu jako jste vy. A teď už ahoj.